Thank you.
toho do kvarty zajdem, ale ho by nám jdem. Proto od vás dříve nejdem, když nám dáte pseného, smaženého, nebo taky cinkavého. Kdo nám dá, kdo si uhlídá, že se dobře má, pak vy nám nic nedáte, brzyčko to poznáte. Smůly bude vrchovatě, přijdete i o poslední gatě. Let's go.
než na cestu se vydáme, svůj průvod řádně srovnáme. Já, Masopus, vládce dnešního dne, maškary k pořádku volám a všemu lidu obecnému na vědomost dávám, že dříve než svou vládu půstu odevzdám, učiníme o půstku kolení. Ta pro dobrou úrodu a hospodářský zdar v naší obci se koná. Proto tedy nejdříve maškary plodnostní se svým hejtmanem slavně nějakém v čele nechť předstoupí. Já slaměňák své věrné předvádím, abych takto vysokou úrodu všude kam jen hlas mého zvonu dolehne přivolal. Ku pomoci mi pak bude posílá chlapačka, co na hojnost všeho na poli, v sadech, ve vinohradech i na zahradách klape a zvoní. Podle svátečního ustrojení osoby jste pane pak ví, že i ty pro bohatou úrodu své síly vynakládat budeš. Proto zde tak a pout plisnu svou přivádí. Je to kobylka na týné znamenitá. Svým tanečkem na sobuste ti za starost o úrodu děkuje a srdce všeho lidu o vesel žádá. Lidi, pojďte sem, koreny. No co čumíte, pojďte lidi ubíkajte, ne? Toto je aranka. Aranka, žádná tatranka. Tatranka. A já si ten říkám. Jo, a jsme krásné. No a my jsme vám došli něco ukázat, co jste ještě neviděli. Ve ty čumě na šaty půlvy vypadnou. No. To ne. Je, majtra. Toto vám chceme prodat. Je to kobylka krásná jak panenka! Hajtra jedna! No. Samý svala šlacha, očka líbezná a ta pusinka! Ten ocas a říva hebká na dotek, no prostě krásný. A však nevyniká jak my. Ne. Arana? Arana? Cože? Co to je? Podívej se. Ona má to, že ona je pan. Prvotřídní hřebec lidí. Velice bujný až s maximálním využitím. Jako v Pardubicku běhá a kusácké závody. Je to prvotřídní běh na lidí. No, první dvě. Bravo. Zváseš. No a teď rovnou kici. No, tak kdo má zajímavé tohoto koně? No a vyvolávací scéna činí 2000! 2500! 3000! 4000! No a dál? No tak mi herajs! 5000 a víš nejdu! Já to beru! A za kolik? Za polelán a spáru na blud! Byl blud? Ty Ežo! Co to na blud? Ty žirafa s hrbama, ne? Jo. Hej, a kajoky nemáš? No smoking! No smoking! No smoking! Pak si puknem, ale teď se vraťme. Tak, kdo to teda chce? Říkám, já to beru! Dobře, poprvé, po druhé, třetí po druhé, prodáno. Velice dobrý výběr, paní! Ale pozor, krok mi tancovat, musiko, igraj! Počítat! Nevěříte? Oni nevěří! No tak schválně. Umí teda tancovat a teď. Kolik máš kopí?
No, vidíte? A teď se kolik peněz nám zbývá do další výplaty. Nic. No ale lidi nám určitě budou chcet nějaké peníze dát tady do klobuka, že? Ty vole, zrhá! Eržo, zrhá! Zadu! Pojďte! Pojďte! Nyní vám až tady pohodností. Kozlové, berani, kohouti a slepice, kteří o plodnost, dobytka a drůbeže péči mají. Ženich a nevěsta tak dokládají, že ani o svornost, lásku a děti nouze kvíli. Děkuji ti, Slovenáku. My vám, maškany plodnostní, která šlo o skvělé výsledky veškerého podnikání, vidinice chcete. A když skvělých výsledků při pěstování obilí dosáhnete, a bude mnoho pšenice, tak dobrý na sní. Hej, hledáři! Pozdrav vám budu. Melu, melu, se melu, mlý mám, ale můj mlý není na obilí. Můj mlý přemele staré, škaredé baby na milé a krásné děvy. Jsou mlináři chlapy, chlapy, když jim mlejny klapy, klapy, jsou mlináři chlapy, chlapy, když jim mlejny jdou. Když jim mlejny klapy, klapy, jsou mlináři chlapy, chlapy, když jim mlejny jdou. Když jim mlejny klapy, klapy, jsou mlináři klapy, klapy, když jim mlejny jdou. Ještě jednou.
Jsou mlináři chlapy, chlapy, když jim mlejny klapy, klapy, jsou mlináři chlapy, chlapy, když jim mlejny jdou. Publika? Třeba vy? Ne? Takže... Jsou mlináři chlapy, chlapy, když jim mlejny klapy, klapy jsou mlynou. Vymeli jsme, aspoň pro dnešek. Maškary, osud pokoušející a lidem nepřející. Vy, policajti, vojáci, jádlíci, labkové, strašidla veškerá a jiné persony potvorné, před nás předstupte, aby všichni věděli, před kým se na pozoru býti mají. Kašpaři, medvědáři, hadrníci, báby, žertéřky, lidu obecnému se představte, aby se připomněl jeden každý, že bujné veselí a všelijaké v naší tradice a zloťoukosti dnes bojné míře provozovat. Teď volám, aby mladé i staré potěšili a jejich fantazii povzbudili. Na mále. A od dnešní půlnoci ještě možná smrt za otání a nástup do studené země uloží, jak nám nyní svůj morou papule předme. Všude tam, kde nás pohostně přijmou z daru veškerého povtáry. A vám připomínám, že je tomu, kdo masopustní koledníky koledou, co mlzné huby peněženkou či jídlem naplní, jen tomu se naše přání vyplní. Pak, kdy nám jí zvedáte,
a užít tuto zmrdátek.